Geo protect you and fortune find you. The Lord of Geo protect you and fortune find you. Tak, první startovní minutka uplynula. A my tu máme nějaké questy, které máme splnit. Ale nejdřív se podíváme teda, jestli tady jsou nějaké věci, které můžeme udělat mimo questy a můžeme je splnit třeba jako commendation. Vy ještě viděli, kde jsou ty questy zase, že jo? Protože já si to furt pletu. The Archive Achievements Wish Community Special Event. Dobře, tak to asi ne. Ale docela bych potřeboval vědět, kde jsou ty questy, protože mě se to furt plete. A tohle? Ne, to jsou ty special věci. People's Choice, to jsem nedal. To jsem taky nedal. Test run, ten jsem prošel včera, ten byl docela zajímavý, to jsem ani nevěděl, že tady ty test runy jsou, jo. Trošku jako po velmi dlouhé době hraní jsem zjistil, že ty test runy a tady tohle to vlastně dává nějaké věci. A asi to bude ten zápisník. Já počkat, commission, ale já nechci commission tady v té oblasti, já bych docela rád uvítal commission spíš v tam té oblasti, protože tady ty commission jsou fakt jako hodně těžké. A já se v tom případě přepnu asi sem. Adventures Guild mi svítí, jo vlastně, jo, už to chápu, já jsem přece měl to povýšení v Adventure Guildě. Tak to jo. Skáka kajíčko. A určitě bych si měl vyzvednout jídlo, co jsem si dal dělat. No, až na to bude čas, tak si to vyzvednu. Ale teďka, honem, vyzvednem si to. Slyšíte mě dobře? Protože já nevím, jestli to náhodou nemám nějak moc nahlas. Že mi to tady třeba jako ve sluchátkách celkem dost řve. Takže já si to budu muset asi i stišit. Claim all, dobře, takže nějaké kitky. Vůbec nevím, proč ty kitky sbírám, ale je to něco, co jsem ještě nikdy neměl. Peníze to mi padá furt, těch mám dost. Tady ty krystaly, to se hodí, ale já na to nemám žádné bonusy. Což mi celkem jako štve. Munchtat tady. A tak dneska si půjdeme asi pro... Spíš pro ty kovy a tady tyhle ty věci. Fischl má bonus na to dokonce. Jak to, že Fischl má tady bonus a ostatní nemají tam bonus? To je... Nechápu. 14 hodin, já jsem nedal ten maximum čas? Cože? No, dobrý, tak... kolikátka jsem level? Za chviličku jsem 26. To je dobrý. Dobrý, takže koukneme teda na mapu, jestli tady jsou nějaké... commendation... Nevypadá to, že by se mi tady spavili commendation. Což je trošičku jako... Jako škoda. A potřeba bych i nastavit tu postavu, teda jestli teda někdo má možnost mi poradit, jak se ta postava nastavuje. Pirate Invasion, Liyue Harbor. No dobré, tak půjdeme na Pirate Invasion. Navigate. Tak, a uděláme nejdřív teda Commendation, ať máme z krku ten, takový ten začátek.
Kam pak to... Jo, tam to je. A já tuším, tady u borce jsem něco dal dělat. Jasné. Jako fakt! Hej, to se mi děje poslední dobou furt. Já běžím, běžím, spadnu do vody a pak jakože, oh, sorry, ale nemáš energii. Dělá si srandu ze mě ta hra? Že on nedok... Dobrý. Tak, mám to. Tak, materiál, nemám tady teďka bohužel nic. Tak jdem udělat ten quest. Jdeme, jdeme, jdeme. To ani nevím, že commendation může být i ve městě. Čuskočko. Co to je za loď? Dobře, trošku mi to připíná Vovko teď, když jdete na tu loď. Tak, pokecáme si s Little Mangem. Let us know when you are ready. Ale já jsem ready, sakra. I'm ready, dobrý. Bla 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 bla, nějaký vedlejšáky. Prostě chceme. What the fuck, co to je za quest? Že by? Už se něco spustilo? Commission complete? Jo, commission, ne commendation, ok. Dobré, tak dostali jsme zase nějaké věci a můžeme se portnout dál. Další je tady, což je kousek, to se dá. Teleport, aspoň odevzdáme nějaké krystaly, co jsem našel. Fuj, mě dneska horko, furt jsem nemocný. Jo, já jsem chtěl vlastně... To chtěl vlastně odevzdat. Jestli jsem teda něco našel od té doby, tyjo, já už ani nevím. Mám dva. Tak, to máme. Asi nedokážu udělat tolikrát, abych to aktivoval, nebo dokážu. No, bylo by to jasné, ne, nedokážu to udělat. Ne, na to postavu, to je jediná moje pozemská postava teď, jako zemská, jako, chápete. Nahoru, cannot switch to target character. Jako proč? To určitě. Jinak venku nám krásně prší dneska. Increasing danger. Level dvojky, vážně. Aha. Hmm.
Ne, ty ten ocas. Ne, ty, hej, kámo. Tady pojďte. Ale. Jasné. No dej mi ty životy. Tak seš debil. Aha, jasné. Však pohoda, skákat nahoru. Máme to? Defeat all opponents. Aha, to ještě nemám. Ale tady je... věc, kterou jsem si chtěl už vzít minule. Ten spawn point. Někde. Doufám, že není na kopci. To by se mi zrovna moc nelíbilo. Jinak, kdo pak nám to dneska přišel? Vidím tady dneska 3 lidi. Jsem za to celkem hodně rád, tyjo. Fakt díky moc. Sice, já vím, je to kvůli těm dropům, ale i tak díky moc. Já tady vždycky rád uvidím někoho, kdo mi pomůže v budování mé stream kariéry. Hotovo? To jsem asi zrovna moc nechtěl. Ale jo, dokázal jsem ho sejmout. Já budu zavukovat čistka. Jo, to je tady nahoře. Otázka zní, dokážu tam dojít? Dobrý, počkáme si, až se mi zregeneruje trošičku. Počkejte, to je dole zas? Jo, to je tady na kopci. Hurá, teleport waypoint. Jak? 1300 metrů, však to bylo tady kousek. Aha. No tak se portnu, no. Však nevadí. To lítání by tady mohlo být trošičku rychlejší. Já jsem zvyklý na lítání z Enshrouded už. Ale, počkej, to mi něco říká toto. Že tu něco je. Nejde to rozdělat? Snaží to rozdělat. Dobrý, všecko se hodí. Já jsem třeba do nedávna nevěděl, že to kamení tady co sbírám, takže to jde prostě nějak rafinovat, jo. A teď to radši budu sbírat vždycky. Protože... investigate... geosigil. Nevím, k čemu jsou ty geosigily. Pyrotechnicians... 24, no... Dobře. Jo, tohle z toho vás bude bolet už trošku víc, aspoň.
tyhle ty velké já nemám rád. Tak. To bylo těsně. Dobré, to mě zachránila animace teď. Pozbíráme všecko, pozbíráme, protože já jsem sbírač. Let the show begin. Ready, steady, go! I must leave no stone unturned. To se povedlo, dobrý, to jsem ani neměl v plánu, že to takhle jako bude. Další commission je 143 metrů tam nahoře. Dobře, podívám se, jestli si můžu portnout, protože si mi nechce jít do toho kopce. Teoreticky je to vlastně OK. Jo, to portnu tady a měl bych mě na tom kopci. No. Sakra, na mobilu mi něco spadlo. Dobrý. Zpráva vysílání, všecko běží, všechno je krásné, všechno je dokonalé. Kdyby ten mobil aspoň nedělal takové hovadiny, tak by to bylo taky super. Tyjo, potřebuji nový telefon. Dobrý. Aha, já jsem si teda za moc nepomohl. Furt musím jít tam nahoru. Otázka zní, jak se dostanu tam nahoru. Ale běžte, víte kam. Já nepotřebuji tady. Já potřebuji pozbírat hrušky. Když dáváte jí věci zadarmo. No, krása. Jo, to by mohlo jít. Mi neříkej ani ze srandy, že já se tady nezachytím. Tak to bylo těsně. Dobře, tak to bylo asi trošku rychlejší, než jsem myslel. Já, ježinko, to je toto. OK. Musím být rychlý. Windblade.
good night should. Mám to? Ne, nemám to ještě. Vede to byla fakt halus, že jsem to dal s tou geo. Commission complete. Dobrý. Krása. Jak mi to jde dneska? Počkat. Adventure X je 5210 ze 4500. To znamená, že já už se nemůžu dál posouvat a potřebuju Ascent. Aha. Jenže na Ascent to nedám sám, protože ten quest je strašně těžký a já to časově nezvládám. No ale počkat, tam dole jsem něco zakliknul. To musí být nějaká dobrá bedna, tyjo, když tam jsou potřeba věci. Vůbec něco jsem to vzal, ale jsou to věci, které jsem ještě nikdy neměl. No počkej, já už mám všechny commission teda hotové dneska. Daily commission 4, ano. Jaké jsou weekly missions? Defeat boss opponents, use toto origin resin. Aha. Dobrý, no, takže půjdeme teďka na něco. Já zkusím ten Ascension quest, ale nejdřív si musím asi nějakým způsobem předělat ty postavy, protože Ascent prostě. Level 50, hurá, achievement, onward and upward. Confirm. Ale teďka asi nebudu hrotit. Weapons. Mám nějakou weapon, která... sort. Podle čeho to mám já vybrat? Base attack... No já mám největší útok na tenhle sté. Effective only on the following platform, PlayStation Network, whatever, okay. No, otázka je teďka jako nejlepší. Samozřejmě, že tohle to má největší útok, protože je to vymakaný meč, že jo, ale... Increase attack, dev 4, 6, 6 sekund, max first effect only core. To je třeba meč, který se hodí, že jo. Takže ten si enhancenu, ale bohužel neenhancenu, protože na to nemám věci. Mist grass pollen. A počkej, tam bylo refine. Artefakty. Critical rate. A critical rate, když jsou životy pod 70%. Dobře, takže já bych si měl udržovat furt na polovině, abych měl ty kritiky.
Jo, tenhle je postava na kritiky, už si pamatuju. Otázka je, jestli jsem dostal nějaké... Berserker Timepiece. Útok plus 9. Elemental Mastery. Dvanáct, 24. Asi nic lepšího nemám. Což jsem doufal, že by mohlo být. Zvednuté hapečka, Elemental Mastery, jasně, protože rád mlátím tím větrem. Critical, zase 3-7. A maska. No, tam asi nic lepšího. Nic lepšího jsem nenašel za celou dobu, no, to je celkem sranda. Ale měl bych si vylepšit ty druhé postavy, protože tam... Weapons, Artifact Detail, Constellation, co tu máme? Raging Vortex. Activate Required, Sweeping Gust, to nemám. Talents. Normal Attack, Foreign Iron Wind. Tady se ještě XP normální útok. Vůbec nevím, co teďka dělám, jestli to mám udělat, nemám to udělat. Jestli si tu postavu mám maxovat, nemám. Dobře, zatím si vylepšíme tady tyhle ty postavy. Takže Ascent. Nemůžeme, bohužel. Weapons. Je tam nějaký weapons, který je lepší? Defense, jasné, to je postava na defense. Nemůžeme, nemáme na to věci. Škoda. Artefakty. Proč to mám critical ray, když to má být na defense? To je healingové. Defense increased na 100%. Dobře, tak půjdeme lucky dog. Max HP. Adventure 1000. No, to by mohl být dobrý tank tohle. Four piece picking up more restore 300 HP. OK. Takže půjdeme asi na defense v tom případě. A nebo že bych to nechal tak. Dobře, co má tady slečna? Ascent. Weapons. Enhance? Nemůžu. Artefakty? To je všechno na Elemental Mastery teď. Constellation. A tady ta borka, to je healer. Jsem si nastavoval na healera. Ale tu je Elemental Mastery! Proč? Dobré, přehodit to. Je třeba doktora. A nula, World Join Request. Bohužel. Něco řeším. Tohle, Traveling Doctor Medicine Pot.
Takže jdeme na traveling doktora. Traveling doktor jsou ty bílé čepky. Tak. Defense. Vůbec nevím, co dělám, ale snad to tak bude OK. Traveling doktor jsou ty modré. Critical, to je defense, defense. Tak. A tady to je Berserker a tam si dáme taky Traveling Doctor. HP 129, aby jsme trošku vydržela něco. Počkej, to jde ještě Enhance Note, tohle? Ještě tohle jde Enhance Note? Tak počkej, to je asi na té hlavní postavě teda Enhance Note ty fialové. Enhance to next tier. Útok 13,4. Enhance, dobře. Já tam můžu naházet vlastně ty capiny. Jo, tak to by šlo. Zdar, Zradomíre, Genshin jsem ještě nehrál, tak budu chvíli koukat. Ahoj Lubomíre, nazdar. Já teďka snažím právě přijít na to, že... Jak to tady je. Že se tady dá enhancovat, tyjo, asi úplně všecko. Nevím, jestli dělám dobře, ale... Útok 18%, dobře, 20%, tam už se zastavím. Už to dál nebudu řešit. Tak, takže mám celkem vymakanou tu masku. A útok 20, a ta critical damage, tam se postavit čistě na critical. A Sečner Wards, dobrý, dávaj. Jasně, to jsou postavy, které já nepoužívám, protože jsou úplně na jedničce. Takže já vlastně používám tyhle z ty čtyři. A vážně se to neoddělalo. Ano, tak. Mohla by se ta kytka otevřít. Neotevře, jasné. Proč taky? Dobrý, takže jdeme na další questík teda. Nezničitá růže. No, to je právě ta sranda, no. Daily Commission Rewards. Teleport. Dobře, vlastně já jsem si ještě ty Commission Rewards neotevřel. No, teďka tady potřebuji zrovna někoho, kdo má celkem silnou postavu, aby mě provedl přes tu Ascension fázi, protože já to jaksi sám asi nedokážu udělat. Já se v tomhle městě úplně ztrácím, jo? Tam v tom hradu, tam to najdu hned. No ale jelikož to trvá jenom chviličku a mi se to nechce hledat, tak já půjdu radši do hradu. Ano, když ty kytky vlastně zničí, že tam jsou třeba větrné kytky, použiješ na to vítr, tak ono ti to vlastně dá obsah té kytky. A to je třeba Ascension materiál a tak dál. Ad Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. Thank you for completing today's commission. Hurá. No, dobře, říkáš, že to je velký svět, jo? Dobře, takže tohle je první mapa. Pak jsem si otevřel druhou mapu.
No a pak tady máš enormně obrovský svět a já nevím, jestli za tu fialovou se dá dostat. Ale tady je to masakr prostě. Ten svět je obrovský. Jo, a já jsem se chtěl podívat, jestli můžu už tohle otevřít. Forsaken Rift. Dobře, půjdeme do Forsaken Rift. Protože to jsou takové vlastně dungeony tady. A v těch dungeonech prostě expíš se, děláš různé capinky. Můžeš tady sbírat úplně všecko. Protože vždycky nejlepší prostě sbírat úplně všechno. Potom tě aspoň překvapí, že ti to chybí. Jo, tady prostě posekáš strom, spadne ti z toho nějaké dřevo. Otázka, ten Forsaken Rift je jasné, že bude na kopci. Proč by taky nebyl? Jo, přesně no. Loot prostě tady je úplně všude. Dá se říct, skoro ze všeho ti něco spadne. Akorát mě štve, že já mám pořád tu staminu celkem nízko. Jo, tady prostě je jasné. Nějaká zelenina, to se používá na vaření. Enemáci, co tě mají strašně rádi. Tyhle ty čaroděje moc nemám rád. A naštěstí, teďka tady fakt vidíš, že těch 20% útoku asi něco dělá. Dobrý, mizíme. Nebudeme se tady zdržovat. Až teda na tohle. Takže já ty iron chunky sbírám. World join request. Ej, kamo. Plus. Tak, tady jsem ještě nebyl. Tím jsem si jistý. Osmička level. Vůbec nevím, jestli to zvládnu. Potřebuji elektriku a oheň. Nejlíp. No, takže. Zkusíme to nejdřív takhle. Pak to, když to zkusíme v mulťáku připojit se. Třeba někomu. Leyline disorder, jasné. Sbíraj s... Ne, Leaf Domain, nechci. Pěkná, jak ten meč dá na zada a ten pak udělá puf a zmizí v inventáři. Takhle docela pěkně vyřešili hodně itemů na hráči. Hej jo, tak ono tady nemáš hlavně... Máš tu inventář, ale nemáš tady omezení inventáře, takže můžeš si prostě sbírat, co chceš. No, pojďte. Asi blbost tohle dělat, ale já doufám, že to tam bouchne s nima. Dobře, bouchlo to. Jasné, to jsem si přál, tyjo, zrovna, to jsem chtěl.
Tady musíš hlavně kombinovat ty útoky. Že třeba já teďka tu nemám dobré věci na to, abych porazil tady ty vodní. Dobré, ale mám tohle. Tak. Dobré, oheň a vítr to vždycky pomůže. Ale no tak. No pojď. Tohle z vás bude vždycky bolet. A já jsem slabý, no. No, toho čaroděje se musím zbavit nejdřív. Protože on... On nechce obnovit ten štít, který si teď asi obnoví. Ale běž, piškám! Dobře, nemám na to dozná nejlepší postavy. Ale běžte už do háje s tým. Že na to mám tolik času. Teďka fakt sorry, že nečtu zprávu, protože... Vážně! Mám dvě nejblbší postavy mi zbyly. Teď na mě nemůže, protože mám štít. Ne, tahle ta postava je dobrá v tom, že healuje. Já to nestíhám. To si děláš srandu. Dobré, to nestíhám. To nestíhám, ani bych chtěl. Blbé postavy.
Jasné, ještě vyvolám tohle. Ty vado! Jak to, že můžeš tak rychle mít postavy, to je něco jak Pokémoni. Ne, prostě máš 4 postavy a můžeš si tak... Jorukan píše, čauko, nemůžu ti napsat, protože z nějakého důvodu mi nejde ověřování na Twitchi přes telefonní číslo na Twitchi, klienti s domainou pomůžu. Hej jo, to by bylo super, protože tohle s tom je... Je snad challenge again. Ne, počkej, ten domain teďka opustím, vyhiluju se. Hej, jako to bych byl rád, no. Jako, když mi pomůžeš, tak... No máš vždycky 4 postavy. Jo, a navíc já se musím ještě healnout, ale na to potřebuješ itemy a... Teďka čekám, až mi vyprší čas, abych si tu Ember oživil. No vlastně musím oživit obě dvě, krása. Poslal jsem ti friend request, dobře. Tak, a teď se najíme. Ale mám achievement nějaký, a nevím za co ani. Dobrý, friend request teda přijmu. Jorukan. Accept. Dobrý. Já bych určitě chtěl udělat i ten ascent. U Statue of Seven si healne všechny mrtvé postavy. Aha, to jsem nevěděl. Tak, a jdeme do kopu. A? Leave it to me. All of it. Whatever it is. What? No, každý hráč hraje sám za sebe na svém světě. A ty se pak můžeš připojit vlastně v rámci kopu. Moment. There's no such thing as pure freedom in this world. Even the wind cannot blow on forever.